On se nemůže zvednout, jak to bolelo. A mu potom pomůže odejít z toho ringu aspoň, OK. Ne, že mu pomůže, on ho odnese, vtf. On odnese svého protivníka, který ho úplně rozsekal. Dneska vás vítám u netradičního videa, kde se společně podíváme na nejkrásnější a respektované momenty ve sportu. Ke tomuto video na ně vyskočilo, má to 20 milionů zhlédnutí. Netuším, co tam jde. Ve sportech, pokud mě sledujete delší dobu, tak víte, že jsem dělal maximálně karate a kickbox, jinak se ve sportech absolutně nevyznám, takže to bude pro mě hodně zvláštní zážitek, doufám, že i vám se to bude líbit. A jo, mrkneme se, proč to má sakra tolik zhlédnutí, proč to je tak virální a užijeme si svůj čas. Každopádně, pokud se vám to bude líbit, chtěl byste víc reakcí na nějaký sport nebo nějaké takové podobné věci, nezapomeňte nechat like a já zkusím najít nějaký sporty za 3000 lajků. To tady budete mít do týdne další video s momentama ze sportu, OK. Každopádně, už se plně usaďte, jdeme se podívat, o co tady jde, OK. Omlouvám se, jestli budu mít nějaký věci, budu říkat špatně, ale hej, sporty nejsou moje silná stránka. Každopádně, tady máme tenisový kurt, prostě zápas. To vypadá jako Djokovic, OK. A začalo pršet a tu ten týpek, aniž by s ním byl nějak příbuzný asi, tak za něm přišel mu dát normálně deštník, aby nezmokl. Jak to, že on neměl deštník? A to je nějaký pracant tam. A on mu dal podržet pálku a ještě pití a řekl mu, ať se napije, OK. Kámo, vem si, že ten Djokovic je jeho vzor a mu dá napít z vlastní flašky a celkově prostě tam počilujou. O můj bože, tohle to je OK. Už chápu, proč to má tolik views, tohle to je skvělý. Já kdybych hrál tenis a normálně mohl si sednout s Djokovicem a cinknout si s flaškou. A OK, to by můj život by byl dokonalý. Nechal mu to pití a nebo co dělá? A mu nechal i to pití i ten deštník. OK. Wow. Co tu máme dál? OK, tohle je Usain Bolt, že jo. Koukejte na to, to je jako když já běhám pomalu. Jo, jsou sakra rychlí. Kdo vyhrál? Nevím, kdo vyhrál. Oni byli tak na stejno, že nevím ani kdo vyhrál. Ukáž? Vyhrál Usain nebo ten v tom modrým? Justin. Tu ten Gatlin vyhrál, ale i tak. Tu ten frajer v tom modrým vyhrál, ale i tak se poklonil Usainovi Boltovi, protože prostě to je legenda a jo, dal mu svůj respekt i přesto, že ho porazil, což si zaslouží. Usain, nevím, jak už to je starý ten rekord, ale furt nebyl překonaný, že jo? A Usain už je starší, než byl dřív. A i tak je furt top 3 třeba v tuhle tom, což je super. Ok, co to máme dál? Tenis, opět tenis. Teďko hraje Federer proti Dimitrovovi a ten Dimitrov dal pálku nějakému frajerovi z publika. Nějaký malý dítě najednou tam hraje a neříkej mi, že ho porazí. Neříkej mi, že porazí Federera. Ukáž? Je na blízko? A yes! Ono fakt dal, OK. Bohužel neznám ten příběh k tomu. Kdybyste viděli příběh tu a těm klipům, tu a těm videím, určitě napište do komentářů, o co se tam jedná, to rád dočtu. Že možná, že to je jeho syn nebo co to je, víte? Protože to by tomu ještě mohlo pomoct, ale i tak, i když nevím, kdo to je, tak to je mega cool, že si může jen tak zahrát proti Federerovi z ničeho nic. A ještě mu dát bod. Kde co je tohle? Tohle nějaký týpek, který hodil pravděpodobně nějaký trenér nebo komputer, nějaký starší pán hodil přes půlku hřiště jedničku prostě do koše. A LeBron ho sejmul víceméně. OK, to jsou fakt pěkný momenty. Kéž bych těm sportům rozuměl víc, tak bych tomu mohl říct víc. Okay, tohle je David Beckham se z toho rozbrečel, z toho, že vyhráli, nebo co se stalo. Tak to toho taky poznám, to je Zlatan, toho taky znám z mýmu. OK, chápu, prostě silný momenty, rozcuchat ho, to je ono, silný momenty po zápase. OK, teďko ho chtějí zabít, nebo co dělají, hážou s ním. Nevím, co provedl Beckham, ale jo, teď mu dělají trampolínu, pěkně. No to jsou fakt pěkný momenty, tuhle to pozápasový, prostě i po zápase, když ty lidi jsou nadšený, tak nehledě na to, co se stalo, tak to je super. Co tu máme dál? Další tenis. OK, v tenise očividně se stává hodně pěkných momentů. Tady tu frajerku porazila, ta druhá, a i přesto se nerozkmotřili. Asi? Já tomu nerozumím. OK, tady se zápasí, to asi přeskočí, protože OK, tady mu dělá, to tomu trochu rozumím. OK, tady mu dělá pálku na nohu a čeká, dokud neodklepne kvůli bolesti a on se nemůže zvednout, jak to bolelo. A mu potom pomůže odejít z toho ringu aspoň, OK. Ne, že mu pomůže, on ho odnese, vtf. On odnese svého protivníka, který ho úplně rozsekal a odnese ho pryč, aby ho mohli ošetřit a všechno. OK, to je hodně respektuhodný. Hodně. A ne úplně vyfluslej ten protivník proti němu. Ale úplně. Obrovský chlap a nechá se odnést. OK. Další tenis. V čem je ten tenis tak speciální? On si vyvrkl kotník a Dimitrov mu jde rychle pomoct. Všichni kolem něj stojí, ale jediný Dimitrov mu jde pomoct. To si děláš srandu. OK, tohle hned věděl, o co jde prostě ten protivník. A hned mu šel pomoct, protože věděl, že kdyby mu nepomohl,
nepomohl, takže ten kotník mohl mu víceméně zničit kariéru. Okay, to je moc pěkný od něj. Co je tohle? LeBron opět, LeBron James. On jen tak přišel tady k divákům a potřásl si s ním rukou a ještě ho pohladil po hlavě. A oni z toho mají Vánoce, ne asi, já bych taky z toho měl Vánoce. Přemýšlím, k čemu bych to tak mohl přirovnat já nevím. Já teda nejsem nějaký velký sportovec, ale nějaký interpret hudební, kdyby mě takhle pohladil, tak bych snad taky měl Vánoce, takže jo, to chápu. Jen tak z ničeho nic. Nějaký obrovský LeBron. Co dalšího? Hej Mitch, budeš můj Valentín. Budeš můj Valentín tady na Mitche v hokeji a hodil jí puk, protože jo, musí hrát, ale všiml si jí, takže dostala puk od něj. A ještě fotku si dali. Wow. Tohle se říká starání se o fanoušky, to je krásný. Ne. A mu nechal hokejku. On se s ním chtěl jenom plácnout, ten malej týpek, a mu nechal celou hokejku. Cože, tak to je mega frajer. Koukejte na to. Wow. To je to nejhezčí gesto, který mohl udělat. Koukej, jak je veselý z toho ten malej. Vánoce z toho má. Wow, to je nádherný. Ok, co je tady? Co se děje tady? Tady nese nějakého týpečka do šaten nějakého týmu, chápu to správně. Jo, do Sunderland týmu ho vzali, aby mu mohli ty hráči podepsat dres a všechno. To je moc pěkný gesto. Který ani nestojí nic, to je to nejlepší na tom, že tuhle ty věci, na který koukáme, nestojí žádný peníze, nic. Minimum času, jenom prostě to chce ten mít v hlavě, prostě tu myšlenku toho, že chceš být hodnej na někoho, to je krásný. A dokonce ho vzali i na hřiště a nechali ho tam chvilku hrát. Ok, co je tady? Jay Crowder. Co dělá Jay? Jay se opírá a co dělá ta holka vedle něj? Je úplně mimo z něj, vidíte to? On tady nic neudělal, on si jenom sedl vedle ní. A tady ta holka, tuhle ta úplně, že wow, kouká na něj zblízka, co to je? To co je za pohled? To nevypadá ani reálně tuhle ten pohled. Ok, nerozumím tomu. Ilya Bryzgalov, to je kdo? To je nějaký hokejista opět a dal hokejku. To je brankář, který dal hokejku tuhle frajerce. To je šílený, to ten malý holčině to dal. Fakt to jsou krásný gesta od těch lidí. Ok, Villarreal tým, co udělal tuhle ten tým? Zase vzal nějaký děti k sobě, dali mu normálně pásku kapitána, pokud tomu rozumím, a vyfotili se s ním Gohan. Nechali ho dát dokonce i gol? Ukaž. Oh, ok, to co dal, to bylo pěkný, to bylo hodně pěkný, to co dal. Wow, o 180 ho obehrál. Co tu máme dál? Ok, další je Carlos Tevez, což je nějaký starý pán, který ho opět pustili na hřiště, aby mohl ocenit svůj tým, který má rád nějaký Katar, asi, nebo to je asi sponzor, nevím, co to je za tým, ale oni mu dají dres. Dokonce i ochranka říká, aby odešel, ale ten tým ještě tam s ním chvilku chce být, takže splněný sen, to jsou fakt na to, co koukáme, jsou splněný sny lidí, víceméně. Největší sny. Ok, zase běhání. Co se tady stane v tomhle běhání? No fakt, že nikomu se nic nestane. Ok, a ne, toho týpka chytila křeč do nohy nebo něco takového a nemůže to doběhnout. Běží takhle o jedné noze. Kdo to je, jak smutný, když na olympijských hrách, na olympijských hrách prostě se ti stane tohle. Tam přibyl jeho trenér a jeho trenér ho donesl do cíle. Tohle je fakt smutný, ale zároveň respektuhodný. Normálně ty rozhodčí dávali toho trenéra odstrkovali pryč, ale on i tak mu přišel pomoct a došel s ním do cíle. Moc pěkný. Mám tady další takový klip, kde dokonce holku takhle donesli do cíle. Tohle je fakt smutný, když se připravuje někdo celý život nebo půl roku nebo celý život prostě na nějaký zápas a potom, nebo zápas nějaký běh a potom se zraní. Ok, co je tohle? Formule se vybourali a naštěstí ostatní zastaví a jdou pomoct tomu, který se vyboural. Normálně další závodníci zastaví a jdou mu pomoct, což je sakra lidský. Doufám, že je v pohodě. Ok, baseball jsme tady ještě neměli. Týpek si zvrtnul nohu při baseballu a hned na hřišti ho ošetřujou. To je týpek z protějšího týmu, ten v tom modrém je proti němu a normálně mu pomáhá, aby to zranění bylo co nejmenší. To je fakt respektuhodný. Ok, malý týpeček vběhl na hřiště a jde rozsykat všechny ostatní. Rugby. To je super, jak ty ostatní hráči kolem něj, tak padají kolem něj, aby měl z toho nejvíc reálný pocit a donesou ho do toho cíle, aby tam byl rychlejš. Wow, to je skvělý. Co je tohle? Tady týpek se chtěl vidět s Messim a ten táta ho odnes, nebo co to bylo? Nějaký agent ho odnes, koukejte na to. Tady se jde k němu, k Messimu, ten malý týpeček. Tady ho odnes, on mu něco chtěl dát tomu Messimu. A on teďko řekl Messi, ať zastaví, ať počká a vzal si ho sebou. Nechal ho vzít fotku a no jo, snad bude rád ten malý kluk nakonec. Dal si s ním fotku, hej. Messi je dost velká celebrita, takže to je fakt pěkný. Ok, tady týpek na vozíčku, fandí
obětí tomu týmu a ten tým si toho váží očividně. Vzali ho sebou na hřiště a dávají s ním fotku. Jsou moc pěkný momenty. Ok, tady další hokejista hází puk pro malou holčičku. Sporty jsou super. Tady dokonce dres, svůj vlastní dres mu věnuje. To jsou takový malý gesta, tak pěkný gesta. Ok. Nakonec dáme tuhle ten klip, no tuhle to videjko, který mi přijde úplně, že mega lidský. A to je tady při fotbale, má nějaký problém. Tady ten bílej dal facku tady tomu vlasatýmu. Dal mu facku, že s ním má nějaký problém. A tuhle ten si jako všiml, že nějaký jeho spoluhráč ho chce jít pomstit prostě a chce jít sejmout tuhle toho v tom bílém dresu. A normálně ho začal blokovat, aby se nic nestalo. Ronaldinho dokonce ho chtěl sejmout. A on přesto, že dostal facku, tak ho blokoval. To jsou fakt pěkný momenty. Je jich tady strašně moc. Mě to mega baví, protože se v tom pořád ani nevyznám. Takže je to pro mě furt něco novýho. Tuhle ty momenty vůbec nevěděl, že existují. Pokud vy, tak se omlouvám. Pokud vás za tuto video bavilo a přijde vám tuhle ty momenty skvělý, můžete tady nechat like na tuhle tom. Tuhle ty gesta lidí si fakt zaslouží. Taky tady hodím like na ty originální videa. Zaslouží ocenit. A jo, napište mi, jestli se vám takovýhle styl by se vám videí líbil, jestli byste chtěli více reakcí na nějaký sportovní okamžiky nebo tak. Pokud jo, tak klidně na který. Můžete napsat do komentářů, cokoliv byste chtěli vidět. Víte, že to pročítám a často se inspiruju od vás, takže díky moc za to. Každopádně, ještě jednou, pokud se vám líbilo, můžete nechat like. Pokud to bude 30 lajků, natočíme další díl nějakých sportovních momentů do týdne. Tak takže můžete nechat odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plácnout tlačítko, odebírat to, pokud nic neuteklo. Tak takže videjko můžete sdílet všem kamarádům, kamarádkám, dívat se společně a zlepšit si den těm momentama společně, protože jsou fakt pěkný a fakt respektuhodný. Nevím, jaký jiný slovo pro to použít, lepší než tohle. Každopádně, pokud byste chtěli vidět více mě a chtěli byste mě vidět rád víc her a pokecat si se mnou a tedy zeptat se mě na něco a chtěli byste hned odpověď, můžete přijít na Twitch Deal Unlock and Strady, každý den streamujeme, živě vysíláme, dneska budeme hrát Mafii, aktuálně teď v tohle ten čas, když na to koukáte a je večer, v den vydání, hrajeme Mafii 1, můžete přijít, rád pokecám, hrajeme tam LOLko CSko a tedy 18+ content, každopádně to nějak spolu zvládneme, všichni jste zvaní, já ještě jednou zkrát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin u našeho Erika, se nás budou potěšit, mějte se zatím krásně a na sklep!